tady pan světoznámý Váňa Štefan a jeho hit Remix Statistika! Statistika údaje, no však to neúdaje, netlačejme na mysli, ona nám to vyčíslí. Statistika údaje, no však to neúdaje, netlačejme na mysli, ona nám to vyčíslí. Nechoď vážem všich svět, vidíš, třikrát posadil, jak když ho ti dáme, a si zaspíváme. Ještě všetky banány jsem nalesla jako na pozdravenou tam od nás. Kde býváš? Je to nejsou banány, to jsou pomeranče, sorry. Máme se druhé tašce. Tady jsou banány. Tady jsou světoznámé banány a katalog. Tady mám deklár. Tak. Chtěl jsem to, počkej, dívej se, toto jsem si včera udělal, no, vidíš to? Jak jsem jezdil na kole, no má jsem jel. Tak, takže, vrst do hlavy, dozdí a tak jsem rypnul. A říkám, ty kurva, ty jsi úplná píčenkovská. Tak to stá úplně, kopal jsem na toho syraky. Jo, ano, to už mi stačilo.